Já jsem už absolvovala v rámci seberozvoje více různých způsobů, různých psychoterapií, seberealizací a podobně. A tady toto je opravdu to prostě nejlepší, co jsem kdy zažila, co mi dává smysl a opravdu já bych doporučila všem, kdo na sobě pracuje, aby to vzali opravdu jakoby komplexně a aby se určitě přijeli. Za mě je to nejlepší dovolená, kterou můžete prožít a rozhodně bych neváhal. Pro mě největší posun je v tom, že si umíme říct naše hranice a naše pocity. Pro mě bylo důležité se uvolnit. Najít sama sebe v tomhle. Vlastně během těch 10 dnů ještě u mě došlo k různým jakoby, transformacím ohledně vrácení se jakoby do generací, takže některé věci jsem zjistila, že vlastně vůbec nejsou moje a potřebovaly ven a díky tomu jsem se uvolnila a hlavně a už teď pozoruju, že se dějí velké změny okolo mě, že to, co jsem si geneticky prostě nesla, tak bylo i v mých dětech a to, že já se cítím uvolněně a svobodně, tak už se takhle cítí i moje děti a to je prostě pro mě úplně jako obrovský dárek a jako obrovská radost. Jsme to slyšeli i doma, když telefonujeme dom dětem. Máme úplně jiné děti. Přišli jsme řešit děti, pořešili jsme sebe, to jsme teda pochopili už dávno, že musíme přes sebe, ale tady jsme zjistili, že to prostě funguje. I na dálku dokonce.